Takže ahoj, já jsem Kuba Bouček a jsem vývojář, co asi jste odhadli tak nějak. A chtěl bych vám povědět něco o tom, jaký trápení jsem zažil při práci s HTACSem na webhostingu. Za chvilku pochopíte, že se jednalo o velmi blízký projekt, který jste asi všichni potkali. HTACS jako nástroj asi všichni víte, když jste tady, co to je. Je někdo, kdo neví, k čemu slouží soubor HTACS? Dobrá. Tak, je to v podstatě nějaký konfigurační soubor, kterým se nastavují funkce serveru na web tak, aby fungoval podle nějakých požadavků a podle nějakých potřeb. Je to poměrně mocný nástroj a tak, jak to už tak bývá, tak samozřejmě je to dobrý sluha, ale taky zlý pán. Jo, teď se tady vyměnili nějaký slajdy, jenom se na to podíváme. Tohle je nějaká moje ukázka, se kterou jsem pracoval na levé straně. Je ukázka HTACSu, který je podle mého názoru poměrně podařený a dobrý. A na pravé straně je pak ukázka HTACSu, který považuji za poměrně dost nešťastný a který vytváří problémy. Já nevím, jestli je na to vidět, ono to asi moc není vidět. On je vidět, že to je vpravo na plzeňský barcamp.cz. No a tenhle na barcamp kolím v obavě by jsem dělal já, jo. Takže akorát jsem se s tím nějak popíral. To, o co jde, že vlastně, když se tady podíváme, tady se nastavují nějaké expirace, tady nějaké typy, omlouvám se, není to vidět, trošku jsem čekal větší plátno a asi menší publikum, nevím. A v podstatě to, o co jde, jsou nějaké rewrite pravidla, které slouží k tomu, aby se ta adresa, se kterou to přichází, přepsala do stavu, ve kterém ta aplikace potřebuje ty adresy mít. Na té levé části se v podstatě nachází pouze tři pravidla, která jsou v tomto místě. Ostatní pravidla jsou týkají se něčeho jiného. A každý pravidlo, co je tady, se zabývá nějakou svojí problematikou poměrně dost izolovaným způsobem. Ty pravidla napravo, ty, co jsem označil zelně, tak to jsou ty, který řeší tu skutečnou business logiku. To znamená, řeší ten problém, který řešit mají. A všechny ty ostatní pravidla v podstatě řeší nějaký vedlejší efekty, nějaký nežádoucí efekty, o kterých se teďka budeme povídat. Já nevím, jestli znáte tohle pána, asi předpokládám, že ano, Jindřich Šídlo. A já ho mám strašně rád, kromě toho, že teda má úžasný glosy, tak on jako se poměrně přiznává k tomu, že jakákoliv jeho přednáška je takovou přehlídkou logopedických vad. Asi už tušíte, kam mířím. V podstatě původně jsem tuhle přednášku chtěl nazvat trošku jinak, ale říkal jsem si, že kdo mě znáte, tak byste možná nepřišli. Takže i když jsem to sliboval, že to bude HTACS obecně, tak ve skutečnosti se budu spíš věnovat nástroji Rewrite Mod, nebo Rewrite Modul, který se používá vyloženě k přepisování adres. A budu s ním popisovat nějakou zkušenost, na co si dát bacha a hlavně proč ho používat s rozumem a s nějakou mílu. Takže tohle v podstatě je takový skutečný název té přednášky, tak jak je postavena. Tak, vracíme se zpátky k tomu špatnému návrhu, který tam byl. Já pak ty jednotlivé části trošku zvětším, tak snad uvidíte, o co jde. Každopádně, jaký záměr toho, co tady bylo, co je navrženo od toho autora, toho skriptu, je, tak aby na jednom hostingu, na jedné službě, kterou si zaplatíte, tak aby bylo schopno běžet víc webů. Jo, je to rozdíl od toho, co jsme viděli v té druhé části, ten se staral pouze o nějaké nastavení. A zároveň tady poskytuje nějaký prostředí pro Native Framework, což je framework na programování, který má nějaký specifický požadavky, který potřebuje. Konkrétně, že by rád četl ty data, nikoliv z toho vstupního adresáře, jako na počítači máte třeba složku C, tak ale až v nějaký jeho vnořeného podadresáře. Tady už vidíte ukázku toho jednoho návrhu, který jsem, nebo toho jednoho pravidla, což je vlastně to první pravidlo v této horní části. Tady vidíte trošku zvětšený, to znamená, tady už si můžete lépe přečíst. A v podstatě, když se na něj podíváme, tak o co tady jde? On, když dostaneme nějakou adresu, v tomto případě třeba plzeňský barcamp / přednášky, tak on se podívá a vlastně ty první dvě pravidla přeskočíme, podíváme se na to třetí, který rozebírá
tu doménovou adresu, na které se nachází, a to způsobem, že v podstatě z ní odsekne to www takovým způsobem, aby z něho zbyla jenom ta druhá část. A potom ten zbytek se vlastně uloží do nějaké proměnné procento 2, která tam je daná. A vznikne z toho cesta, která je složená z domains, který se objeví tady. Potom máme tu doménu a potom teda se tam opíše ten konec té adresy. A takovýmto způsobem se tam přepíše ta adresa takovým způsobem, aby se lovila z této podsložky na webovém serveru. Už jsem zmiňoval, na začátku jsou nějaké dva řádky, které v tuhle chvíli vlastně nedávají žádný smysl, proč tam jsou, proč jako k čemu slouží. Oni jejich smyslem je, aby toto se nevykonalo v okamžiku, kdy adresa za lomítkem, tato část, by začínala slovem domains, ať už s lomítkem úvodním nebo bez něho. Což je vlastně to, co z toho pak vznikne. Jo, z té původní adresy lomeno přednášky se stane domains plzeňský barkem lomeno přednášky. Používá, nebo to pravidlo je tady kvůli tomu, že v okamžiku, kdy ten htaccess nebo ten rewrite splní to pravidlo, tak dojde takzvanému internímu redirectu a vlastně na tu novou adresu, která teďka je platná pro tu danou stránku nebo pro ten daný request, tak se všechny ty pravidla pouští znovu. Je to jako by došlo k redirectu vnějšímu, ale i když je to redirect vnitřní, i když je to vlastně jako interní, no v paměti, tak se stejně ty pravidla aplikují všechny znovu. Tak je proto potřeba, aby tady byla tato výjimka, jinak by došlo k zacyklení. David Grudl, což je vývojář, dneska už se vývojář senior, tak v roce 2006 na svém blogu vydal poměrně zajímavou hádanku, která je kouzelná v tom, že je velmi jednoduchá, ale ukazuje složitost nástroje rewrite a poukazuje na jeho nedostatky, respektive na ty věci, na které si člověk musí dávat bacha v okamžiku, kdy s tím nástrojem pracuje. Jako příklad máme situaci, že chceme, aby jsme měli na stránku, aby používala takováto URL. Aby na začátku, když se chceme dostat na přednášky, což je třeba případ plzeňského barcampu, tak abyste mohli jít na lomeno přednášky a nebylo tam .php.html, prostě žádná koncovka běžná pro soubor, ale interně, aby došlo k tomu, že se přeloží a přidá se tam to .php, aby se mohl najít interně soubor na tom serveru, který se spustí. Pravidlo pro toto použití je vlastně velmi jednoduché. Jo, jenom se vezme ten stávající řetěz za lomítkem, což je to lomeno přednášky. To se zopakuje pomocí $1, což je návratová hodnota nebo ten návratová hodnota toho regulárního výrazu v této části a přilepí se k němu .php. Jo, nechci teď vysvětlovat nějaký základy, spíš mi jde o potom ty pokročilejší části. Takže touhletou částí je to hotový. Nicméně, aby jsme byli jaksi dokonalí, aby jsme ten věc udělali správně, tak bychom měli pořešit situaci, jestliže někdo nepřijde na tuto adresu, ale přijde na tu adresu .php, jestliže někdo přijde i s tou adresou .php. Protože samozřejmě v tu chvíli se vezme, řekne ano, ten soubor tady existuje, takže by tu stránku vrátil. No a vznikla by nám duplicita. Ta samá stránka by existovala jak na lomeno přednášky, tak zároveň na lomeno přednášky.php. A taková věc je nežádoucí, protože vzniká duplicita, nelíbí se to Google, je to proti všem možným doporučením a pravidlům. Takže samozřejmě cílem je, aby v okamžiku, kdy někdo přijde na takovou adresu, aby byl přesměrován na tuhle tu adresu, kterou prohlašujeme za tu správnou. Jo? Takže by se řeklo, že můžeme napsat další pravidlo, kde k tomu připíšeme jiný pravidlo, který vezme tu adresu PHP a tu v podstatě odsekne. No, co se stane, když bychom to takhle napsali? No, tak jak už jsem začal v předchozím kole, vlastně nastal by takovej nekonečný cyklus, který by to vždycky vzal, to PHP by odseknul, pak by se pustil znova, pak by ho tam přidal a v podstatě by ho zase v zápětí odseknul a takhle by to jelo furt dokola. V podstatě velmi jednoduchý úkol a když se pak podíváte na ten článek, je to článek, který se jmenuje Hádanka na PHP Fashion od Davida Grudla, tak zjistíte, že v tom vlákně
si na tom spousta lidí a poměrně zkušených vylámalo zuby. Není to vůbec jednoduchá záležitost. I když odpověď, tohle je správná odpověď, je na několik málo řádků, ale finta je v těch detailech, které tam jsou v tom nastavení. Jo, to rozhodující, co tady je, nebo to nejzajímavější, který člověk by měl znát, nebo to, co potřebuje, je jakási vyměněná prostředí, která se nastaví v okamžiku, kdy už to jedno pravidlo projde. V okamžiku, když se splní toto pravidlo, když se vykoná, tak se nastaví tato proměna a ta zablokuje, ta pak už nemá prázdnou hodnotu a tím pádem vlastně ona zablokuje to, že se nevykoná ta druhá část a tudíž nedojde k tomu zacyklení. Má v tuhle fázi k tomu někdo dotazy, než přejdu dál? Je to všem jasné? Vím, že to možná je složitější teďka takhle, když to člověk nemá před sebou, nemůže se to zkoušet. Dobrá. V podstatě, aby jsme viděli, jak ta věc je komplexní, tak tam jsem ještě vytáhl z diskuze v podstatě nějaké zhodnocení, proč ta věc není triviální. Protože to, co už jsem povídal, jednak se tam provede nějaký vnitřní redirekt, pravidla se spustí znovu, nejde tomu zabránit, není žádný příznak, který by zastavil to zpracování, dokonce i příznak L, který je běžně známý, jakože je last, jakože už se nemá dál vykonávat, tak slouží k něčemu malinko jinému a nezastavíte vykonávání z nového zpracování toho requestu upraveného. Jo, takže ta věc je poměrně dost komplikovaná. Takže když se znova podíváme na ty requesty, vidíme, že v podstatě to, čím jsme se zabývali, byla tato část. A už na ní jsme si poměrně dost mohli vylámat zuby. Plus tady máme další nějaká pravidla, která dělala jiné upravení, to zase byly třeba kvůli subdoménám. Pak tady bylo doplňování lomítka na konec cesty, aby jsme měli stejná lomítka na konci ve všech adresách. A pak tady navíc ještě byla nějaká poměrně komplikovaná část, která v podstatě dělala to samé, co tady nahoře a sloužila k tomu, aby v okamžiku, kdy už se teda splní podmínka, která je tady, tak zároveň v tomto místě musí se vlastně jako zastavit a musí se, jak to říci, pokud se vyhodnotí tato podmínka, tak aby se už nevyhodnocovala tato. A k tomu slouží takovýto poměrně složitý seskupení regulárních výrazů, které mají jako nastavit tu jednotnost a tu čistotu toho zpracování, aby se nám ty věci neděly dokola. Tohle je skript, který oficiálně doporučuje jeden z významných českých hostingů pro nastavení na jejich serverech v okamžiku, kdy chce člověk používat třeba Nete Framework, aby si ho nastavil správně. No, takže když jsme dělali web plzeňského barcampu, tak jsme si řekli, fajn, když ten hosting teda je nějakým způsobem k dispozici, tak proč bychom ho nevyužili. Takže jsme použili ten jejich skript, nasadili jsme to, chvilku to fungovalo, ale pak jsme začali zjišťovat nějaké další věci, které vám ukážu později. Ještě dodám, že zatímco ten první snímek, tady spíš jsou ty podmínky nesrozumitelné, jak tady vidíme, jsou poměrně komplikované a v podstatě jsou vůči sobě konfliktní. To znamená, že jedno pravidlo zasahuje do pravidla jiného a je potřeba takto složitě je od sebe izolovat, aby se navzájem neovlivňovaly. Ještě důležitý prvek je tam bezpečnost, protože v podstatě v okamžiku, kdy už teďka v tuhle chvíli nejsme schopni rozumně říct, co to dělá, protože ani pohledem na v podstatě třeba na jeden jediný řádek ani zkušený člověk na první pohled neodhadne, cože to vlastně má dělat a tak těžko dokáže říct, co od toho vlastně očekávat a kde jsou různé krajní stavy, které by mohly nastat a mohly by pak znamenat bezpečnostní riziko, tak já považuji používat podobné skripty za bezpečnostní riziko a vzít je a stáhnout ty dáty na svůj server není úplně optimální. Naopak ten skript, který jsem ukazoval předtím, tak vlastně když si odmyslíme všechny ty části, které jsou až takhle dolů, které se stýkají úplně něčeho jiného, a pak této hodní části, tak vlastně ty pravidla, které tu jsou, které se týkají stejné věci, jsou výrazně menší. No, týkají se stejné věci. Jedná se o rewrite pravidla. Ale oni neřeší multihosting, oni neřeší různé přesměrování vstupní adresáře a řeší jiné věci. Jejich úkolem je nastavit HTTPS, aby spojení bylo šifrované, to znamená, že nastaví přesměrování v okamžiku, kdy požadavek přijde po nešifrovaném HTTP. To je v podstatě nastavení k protokolu.
Další věc, že tady bezpečnostní pravidlo, který řeší, že jakýkoliv soubor, který začíná tečkou, tak se má považovat za nepřístupný, to znamená, k němu se odbítne přístup. To znamená, že to je pravidlo, které je naprosto nekonfliktní s tím předchozím. A pak je tady poslední pravidlo, který říká, že cokoliv, co není soubor ani složka, on se vždycky podívá na soubor, zjistí, že takovýto soubor s tímto názvem tam neexistuje, tak by měl zpracovat skript, který se jmenuje index.php. Takže každý z těch tří pravidel, které jsou velmi jednoduchý a čitelný na první pohled, pro technika samozřejmě, ne pro lejka, tak je, každý se stará o svůj biznis a navzájem si nesahají do své působnosti. Dobře, teď jsem vám řekl, když potřebujete teda nějakým způsobem posouvat ty složky, ve kterých máte ty projekty, tak jak to nemáte dělat. A jak to teda udělat správně? No, místo rewrite rule pravidel, byste měli spíš nastavit document root. Co je to document root? To v podstatě je, když jste na serveru, připojíte se na FTP, řekněme na váš hosting, tak je tam jeden adresář, který se většinou jmenuje www, nebo záleží prostě, jak to vlastně máte nastaveno od toho hostera, u koho hostujete, tak ta složka, ze které pak ten server čte, když si tu stránku zobrazíte, tak ta se jmenuje document root. A pokud ji chcete někam posunout, tak v podstatě třeba my chceme, aby to četlo odsud, tak potřebujeme udělat něco pro to, aby ten server četl od spodu. Aby četl z toho zanořeného adresáře, který je vlastně ve složce www, pak ve složce plzeňský barcamp a pak znovu ve složce www. No, když budeme používat rewrite, tak jaká je cesta toho requestu? No, jak už jsme to viděli, je to takový trošku složitý, že jo? Jakoby člověk neví, jako něco se tam děje, pak teda dopadne to dolů. Nevím, mně to připadá vždycky, když tam vidím nějaký ty magie, co jste viděli před chvílí, tak mi to připadá takhle. V podstatě ono to nějak funguje, ale nevím, kde jsou ty hranice, může se stát, že to někde upadne, někde se to zachová špatně. Je to nečitelný, je to nesrozumitelný, pro mě to vypadá takhle. Když bychom upravili přímo document root, tak tady žádná magie není. Ahoj, dobrý den. Tak když upravíme, tak upravíme přímo ten document root, což je nastavení toho webového serveru. A přímo mu řekneme, že nemá koukat do té složky. Ta složka v tu chvíli vlastně přestane jakoby být důležitá z pohledu webového serveru a začne se přímo číst z této složky a není tam potřeba žádná další magie, žádný složitý nastavování, který by bylo potřeba dále ošetřovat, tak jak jsme viděli, kdy vlastně to nastavení samotné je nedokonalý a je potřeba ho nějakým způsobem pak ošetřit dalším pravidlem a celý se to komplikuje. No. Document root. Co to teda vlastně je? Nebo jaký jsou jeho vlastnosti? Už jsme si pověděli, co to je. Takže jeho přednosti jsou, že si tu cestu, tu, odkud má ten server číst, si nastavíte přímo. Řeknete si, jaká to cesta je, není tam žádný regulární výjad, nejsou tam žádný magický věci, nejsou tam žádný proměný, nastavíte to přímo na danou cestu. Je to spolehlivá věc a velmi bezpečná, protože v podstatě tak, jak to nastavíte, tak to je a nejsou tam žádné další proměnné. A je to poměrně rychlé, protože to celou dobu běží v už paměti nastartovaného webového serveru a není potřeba v podstatě pro každý vykonání startovat engine regulárních výrazů. Jako značnou nevýhodu ovšem samozřejmě je nutno zmítit, že je to nutno nastavit na serveru. Už nemůžete to vzít a dát to do nějakého textového souboru a nahrát to na FTPko. Ne, tohle je bohužel potřeba nastavit v administraci toho webového hostingu. A to je ten problém, že spousta levných low-costových hostingů tohle nastavení prostě neumožňuje. Oni vám dají dokument do nějaké složky a dají vám možnost použít nějaký rewrite pravidla a řeknou, dělej si s tím, co chceš. No, to je poměrně problém. A pak ještě se tam teda může ukázat jako určitá nevýhoda, že není možný mít dynamické subdomény. Spousta lidí považuje za velkou výhodu, že když si chce vytvořit novou subdoménu, tak vlastně stačí na serveru založit jenom novou složku a vlastně se z ní stane subdoména. Pak když na tu subdoménu přistoupím, tak automaticky skrz ty regulární výrazy, co tam byly, tak se ten dotaz dostane do té složky a v ní se odbaví.
Což si myslím, že v dnešní době už není úplně relevantní požadavek, respektive není to žádná překážka, protože v dnešní době už je poměrně standardem mít na webu HTTPS zabezpečení. No a když chcete mít na webu HTTPS, tak to znamená, že je potřeba mít na webu certifikát. A v podstatě v dnešní době, v době Let's Encryptu, který je zdarma, který je nejdostupnější, a tak on neumožňuje vám, nebo samozřejmě umožňuje, ale mnohem složitější cestou, ale nejjednodušší cesta je, že vy si musíte ten certifikát vystavit na konkrétní subdoménu. To znamená, stejně i kdybyste si vytvořili tu subdoménu pomocí vytvoření adresáře, velmi jednoduše, tak pak stejně musíte jít do administrace, tam zadat do Let's Encryptu, do jeho nastavení, tu subdoménu, aby vám ten webový, ten webhoster, ten, u koho máte ten hosting, tak aby vám vytvořil nebo nechal k tomu vytvořit ten certifikát. Samozřejmě jde to nějakým způsobem asi automatizovat, ale myslím si za sebe, že to není žádoucí. No, to by tak ode mě bylo asi k tomu všechno. Jo. Ještě jedna věc. Ono s tím, co jsem vám ukazoval na tom skriptu, byla jedna taková nepěkná věc. Jo, vrátím se zpátky k tomu poměrně hezkému malému skriptu, který už jsme tady ukázali. A už tady tenhle ten jsme viděli, že jo? Máme tady nějakou cestu, no, tady máme tady nějakou URL a on nám zní přeložit tuhle tu cestu. Co se ovšem stane, když já vezmu a tu cestu, co on mi sestavil, tu vlastně tu, co nahradila jenom tu přednášky, tak tu, co tady mám, tak já ji vezmu a takhle ji dám do toho URL. Zkusím se na ní zeptat, co se stane. Jo, takže z toho vznikne takováhle adresa. No, co se stane? No, za normálních okolností by se stalo to, že on by se tady podíval, viděl by, že tady teda má přidat domains a vlastně by to zopakoval. Znamená, tady by byl domains, plzeňský barcamp. Domains, plzeňský barcamp, dvakrát za sebou. Ovšem to se nestane právě kvůli tomu, že tady na začátku ty pravidla vlastně zablokují možnost vykonání této úpravy v okamžiku, kdy na začátku je domains. Takže se stane to, že vaše domovská stránka, respektive stránka přednášek, najednou má vlastně duplicitu, aniž bychom o to stáli. A to nechcete, že jo? Kvůli SEO, kvůli Google, kvůli všem dalším vyhledávačům nechcete mít váš web nebo vaši stránku na více duplicitních místech, aniž by to bylo nějak rozumně označený. No, já jsem říkal, OK, rozjedeme plzeňský barcamp, prostě takovouhle ptákovinu řešit nebudu, protože kdo by na to chodil, že to nikoho nenapadne, vím to já, dobře vím, jako možná to ví někdo, kdo si hraje s jedním z nejrozšířenějších českých hostingů a zná tyhle ty pravidla, které oni mají v doporučení a které mají vlastně už předinstalovaný. No, až jsem se po dvou týdnech podíval na Google, zjistil jsem, že to tam je. Zjistil jsem, že v podstatě všechny stránky jsou tam vojmo a Google už toho šílí. A když jsem se pak podíval do Search konzole, no tak už to tam svítilo, že se mu to nelíbí. Ještě mi nestih poslat mail. No tak jsem začal řešit, kde se to tam vzalo, kudy to tam proteklo. To by někdo musel mu to poslat, že ona to sám nepřijde, takhle adresa tam nevyběhne. Nechápal jsem, co se stalo. A tak jsem zkoušel všemožné věci a samozřejmě v logu nic není, protože v logu v podstatě dostanete už jenom tuto konečnou informaci, ale všechny ty rewrite přesměrování a podobně, oni se nezapisují do logu. Ten log vlastně, to je téměř nedebugovatelná věc, rewrite. Jo, tam z něho se velmi těžko něco loguje. A když ano, tak takovým způsobem, že vám to na běžném hostingu nepovolejí, protože to je obrovská zátěž. No. Jo, ten text to neměl být, to vám teďka prozradí, vy mě nebudete poslouchat, budete číst. Každopádně, co se nám stalo? My jsme na webu v kontaktech měli v podstatě, každý člověk tam má nějakou fotku a u Honzy se nám stalo, že nám vypadla jeho konkrétní fotka. Jo, tady mělo být ještě lomítko a nějaký jméno. Takže tahle ta cesta nebyla úplná a v podstatě vypadala takhle. A jestli to vidět, ono je to dost tmavý. No, takže co se teda stalo? Stalo se to, že webový prohlížeč dostal tuhletu adresu, no takže se pustil, zakousli se do toho ty pravidla, o kterých už jsme viděli, to znamená, doplnilo se tam domain s plzeňský barcamp. A v tu chvíli se na to podíval Apache a řekl, aha, jo, na téhle cestě mám složku nebo adresář. A protože webový server, když se má načítat něco z adresáře, tak než se vůbec do něj podívá, než se něco dělat, tak udělá jednu maličkost.
a to, že doplní lomítko nakonec. Ale to je ten problém, on to lomítko teď doplňuje nikoli v té původní adrese, ze které vyšel, ale k té, která vlastně už měla být interní, která se nikdy neměla dostat ven, ale on, protože to už nedělá ten rewrite modul, a to už dělá přímo samotný Apache, který dostává tyhleto ve svých proměnách, tak doplní lomítko už tyhle ty celé cestě a na to přesměruje uživatele. No, co se tam stane? Tam na té stránce vlezete, tam je samozřejmě 404, a ta 404 jako chybová stránka, tak ta samozřejmě obsahuje odkazy na nějaký homepage a na nějaký základní stránky, o kterých víme, že budou fungovat. No a už to pak jelo, že jo? Máme novou homepage. Tudíž tohle byl pravděpodobně způsob, jakým jsme se, jakým způsobem unikli nebo dostali se na svět v podstatě další kopie webu Plzeňský Barcamp, který se vesele šířil, jak Google po nich šel. No tak, teď už by to mohlo být všechno, nebo ne. A pak mě ještě napadlo, když se nám to stalo s jednou cestou, nemůžou tam být další alternativy, vlastně, který by nám tam mohly nastat? No mohly, protože kromě toho, že my si vlastně překládáme tu cestu do nějaký podstrožky, kde teda máme ten projekt, tak ještě v tom projektu běží netek, který si to samý vlastně ještě jednou přeskládává do složky www. Tak jsem si vyzkoušel různý kombinace a zjistil jsem, že tohle všechno jsou platný homepage našeho plzeňského barcampu. Nahoře vidíte vlastně co. Ty kódy, které tam byly, tak neřešily www, jestli tam v tomto směru nedělali kanonikalizaci. Samozřejmě se tam neřešilo ani nastavení HTTPS. To jsme se tam řešili my po svým, ale tohle je spíš jako ukázka toho, co z toho skriptu padá, kdybychom ho nějakým způsobem neměnili. Potom se tam stávalo to www, který vlastně ve všech možných kombinacích fungovalo, až mě to překvapilo, jak dobře to fungovalo, jak spousta věcí v hotovace svoje nebo zvědělé problém, tak tohle fungovalo neskutečně dobře. No a pak samozřejmě nám už známá složka domain s Plzeňský barcamp. Teď už je to opravdu ode mě všechno. Moje message byla, snažte se, využívejte rewrite tool s rozumem, ale nenadužívejte je tam, kde si myslím, že má místo jiný pravidlo, a snažte se využívat spíš nativní nastavení serveru tak, aby četl z adresáře, který chcete, a nepřepisoval se to takto složitě. Čas na dotazy, pokud někdo má. Pokud ne, ano? Takhle, jde to logovat, ono ještě do verze Apache 2.2, ty jsi si mohl nastavit, sice ne v HTTPS, muselo jsi to dělat přímo na serveru, tak jsi si mohl nastavit samostatný pravidlo pro logování těch rewrite pravidel. Jo? A tam to bylo, myslím, ve 4 úrovních, kde jsi mohl, jako kde ti to dalo jenom informaci, že se něco stalo, pak ti dávalo informace o těch jednotlivých provedených rewrite rules, a pak jsi měl nějaký level 4, který dělal to, že v podstatě každý conditional, ten rewrite cont, tak vlastně každý z nich, jak vyhodnotil, tak zapsal do logu. No ale výsledkem bylo, že v podstatě jeden request, tak jsi tam měl 40-50 řádků, protože jak se to vykonává stále dokola, stále se vyhodnocují, než to teda dojde do konce, kdy už se nic neděje, tak opravdu jeden request pro tebe znamenal 50 řádků klidně. No tohle žádný webhosting ti nedovolí. Jo. Dneska je to spojený, dneska už se to vyloženě nastavuje na direktivě Everlock, která je společná pro celý server. Sice můžeš tam nastavit nějaký namespace, který můžou být rozdělený. To já už jsem si s tím nehrál, ale v podstatě dnešní době, když chceš, aby to logování dávalo smysl, tak musíš nastavit jako logování na úroveň trace. Tam je vlastně logování chyb, pak je logování varování, pak je informativní logování, pak je úroveň debug. A to je takový to logování, který v podstatě už na jakýkoliv request vysype skoro 1 kilobyte logu. No a ty ještě musíš hloubš, aby si se vůbec dostal do stavu, že ti tenhle ten HTTPS začne něco logovat, tak se musíš do nějaký verze trace 6, on je asi 9 těch verzí, takže od 6 už dostáváš kompletní informace o tom, co se děje. No, to je opravdu záplava logů, které jsou. Takže zkoušel jsem to, hrál jsem si s tím, když jsem se to snažil pochopit, a není to úplně jednoduchý, a hlavně toho veřejný webhosting neudělá, může se to udělat na svojí VPSce nebo u sebe doma. A nějaký validátor nebo něco, to asi taky neexistuje, jako nějaký nástroje existují,
já mám kolikrát pocit, že vznikají pak takové ty kombinace komplikované, které tam jsou, ale ono hlavně ty jakoby validátory můžou být, ale ty vlastně potřebuješ to validovat proti všem možným vstupům, který dostáváš, stejně jako u cross-site scripting chyby a zvenitelností, kdy vlastně jakoby je nějaký princip, ale pak to potřebuješ testovat proti konkrétním hodnotám, tak tady je to podobný. Hmm. No. A jinak teda velká věc je, že ještě když to máš třeba na Windows a potom na Linuxu, tak jsou tam jemný drobný nuance, ono se to hodně projevovalo i v tom, já to zkusím najít, a což by mohlo být tohle. Ono je tady vidět na začátku, ono to pak vlastně vidět na tom dalším slajdu. Jo. Tady si můžete všimnout, že na začátku je nebo není lomítko. A to je zrovna, jestli se nemýlím, to možná mě oprav, ale je to v podstatě jakoby varianta, kdy oni by tam správně mohli dát na začátek variantu bez lomítka nebo s lomítkem podle toho, co ten webový server vlastně tomu do toho pravidla předává. Ale to je ten implementační detail, který se liší podle toho, jak je to webový server, nebo já vlastně nevím. Jo, vím, že když jsem to měl doma, tak jsem to pustil, když jsem to dával na server, tak jsem tam musel buď lomítko přidat nebo ubrat. Zrovna v těch místech, jako těch počátečních a konečných lomítek, je jemná nuance, takže vlastně ty to odladíš na jedné straně a na druhý to neběží. Jo, proto tam jsou ty věci i zdvojený. Jestli nejsou další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost.